Ahoj! Vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je kolektiv. Ahoj a vítej zpátky v naší český jazykový posilce, kde místo svalů trénujeme poslech češtiny. Jak se máte? Máte se dobře? Je pátek odpoledne, tedy 6 hodin, a tak jsem si konečně našel chvíli na další pokračování. Tento víkend mi začal už vlastně ve středu, protože ve středu byl vlastně takový malý pátek. Moje manželka měla ve čtvrtek a v pátek dovolenou. A tak byla doma a proto jsem měl pocit, že už začal víkend. Nicméně víkend začíná vlastně zítra, tedy v sobotu ráno, ale pátek už většinou, nebo pátek odpoledne, už mám takovou víkendovou náladu. Určitě to sami znáte. Jakmile skončíte v práci v pátek odpoledne, tak už jste tak víkendově naladění a těšíte se na svoje volno. Tedy pokud pracujete ve všedních dnech a máte o víkendu volno. Ne všichni pracují od pondělí do pátku, někteří pracují každý den, 7 dní v týdnu. Za to někteří jiní mají takzvaný krátký a dlouhý týden. Krátký týden je, že pracujete jenom 2 dny a zbytek máte volno. A dlouhý týden je, že pracujete 5 dní. A obvykle se to dělá například v restauracích, nebo v barech, nebo hospodách, tedy v místech, kde potřebujete, aby zaměstnanci tam byli vlastně pořád. Takže se prostě střídáte s jinými kolegy. Takže je docela běžný, že když máte dlouhý týden, že pracujete v pondělí, v úterý, středa a čtvrtek máte volno a potom pracujete v pátek, sobotu a v neděli. Takže ano, jasně, pracujete 5 dní. Pondělí, úterý, pátek, sobota, neděle. To je dlouhý týden. A krátký týden je jenom středa a čtvrtek. Když jsem chodil na střední školu, tak jsem v létě chodil na brigádu do biliard klubu, který vlastnil můj strýc společně s mým otcem. A tak jsme tam, tak jsem tam chodil pomáhat v létě a přivydělal jsem si nějaké peníze. Taková klasická letní brigáda. Většinou jsem pracoval jenom se svým tátou, takže to byla docela pohoda. Pracovali jsme většinou od odpoledne dlouho do noci a končili jsme někdy kolem 4. hodiny raní. Pro mě to byla docela zajímavá brigáda, protože jsem byl zvědavý, jaký to je obsluhovat hosty v restauraci nebo tedy v tomto klubu. Vlastně je to biliard klub a taky šipkový klub. To znamená, že tam chodili lidé, kteří chtěli hrát kulečník a nebo házet šipky. Vlastně šipky jsou opravdu takový hospodský sport. Dokonce tam měli domácí tým. Stejně tak, jako máte domácí fotbalový kluby, tak tento podnik měl svůj vlastní tým, který se potom zúčastňoval různých soutěží. A slyšel jsem o tom, že měli celkem dobrý kolektiv. Scházeli se tam dobří kamarádi a tak to nebylo jenom o tom sportu, ale i o přátelství. A vlastně kolektiv je naše dnešní téma. Kolektiv, asi víte, co je to kolektiv. Kolektiv je prostě skupina lidí, kteří spolupracují ve stejné firmě nebo společně pracují na nějakém společném díle. Pokud třeba máte nějakou skupinu umělců, která pracuje na nějakém umění, tak můžeme o nich říct, že je to kolektiv.
Stejně tak, když chodíte do školy a vaše třída, tedy všichni žáci ve vaší třídě jsou součástí stejného kolektivu. Je to prostě skupina lidí, která je spjata buď společnými zájmy nebo společnými cíly. A to přesně byl tento šipkový klub. Já jsem se šipek nezúčastňoval, ale už v minulosti jsem vám vyprávěl o tom, jak jsem hrál fotbal a jak jsem chodil na atletiku a tak dále. Vlastně nedělal jsem jen sport, ale chodil jsem i na přírodovědný kroužek a to byl kolektiv, který měl rád zvířata a přírodu. Takže v tomto kroužku jsme se starali o zvířata, který byly v tom přírodovědném kroužku a starali se i o pozemek té přírodovědné stanice. Takže jsme se starali i o rostliny a o všechno možné, co tam bylo. Takže kolektiv je pro nás, pro lidi, velmi důležitá věc. Všichni potřebujeme nějaký kolektiv. A možná nepotřebujeme kolektiv na všechno. A pokud se učíte česky, tak to určitě zcela zvládnete samostatně. Můžete se učit samostatně a například používat nějaký učebnice pro samouky. Ale pokud máte kolektiv, tak je to mnohem zábavnější. A máte i větší šanci, že se vám podaří dostat na vyšší úroveň. A proč si to myslím? No, protože budete mít vyšší motivaci. Bude to pro vás větší zábava a tak se budete učit rádi. Samozřejmě záleží na tom, jestli děláte, co vás zajímá nebo ne. Ale pokud poznáte během svého studia nějaký lidi, tak uvidíte, že vás to bude mnohem více bavit. Vlastně přesně takto jsem se začal učit japonsky. Na začátku jsem se učil sám jako naprostý samouk. Ale později, když jsem se rozhodl, že to myslím opravdu vážně a že jsem se chtěl opravdu zdokonalit, tak jsem si našel skupinovou lekci. V té skupině bylo spoustu lidí a všichni byli na jiné úrovni. A tak jsme nebyli úplně sehraný kolektiv. Nebyli jsme vyrovnaní, ale přesto mi to pomohlo udržet si motivaci. Protože na začátku je tam spousta věcí, které se musíte naučit. Kdybych se učil sám, tak bych to asi brzy vzdal. Ale časem jsem v té skupině našel kamarády, kteří mi pomohli dostat se přes ty nesnáze. Potom jsem přešel na individuální výuku. Potom jsem se rozhodl, že... Nebo později se ta moje motivace prohloubila a měl jsem více odhodlání naučit se dobře japonsky. A tak už jsem nepotřeboval kolektiv k tomu, abych byl motivovaný a dokázal jsem se učit sám. Ale pořád jsem měl svého učitele. Pořád jsem chodil do jazykové školy, kde ten učitel mi hodně pomáhal a vlastně mě směroval tím správným směrem. Dával mi zajímavá zadání a ukazoval mi nové věci, který bych třeba sám nenašel. Takže opravdu učitel v mém studiu hrál velkou roli, ale předtím to byl hlavně kolektiv, který mi opravdu pomohl zamilovat se do studia japonštiny. A tak i vy, pokud občas máte problémy s tím nutit se učit se česky, tak si zkuste najít nějaký kolektiv. Podívejte se na internet a určitě najdete nějakou skupinku nadšených lidí, kteří se učí česky.
A určitě vám to pomůže, když si budete moci popovídat s někým, kdo má stejné problémy, jako máte vy. A třeba vám ukáže nějakou novou knihu, nový podcast nebo třeba nový český seriál, který vám zase pomůže se posunout někam dál. Každopádně to by bylo tedy pro dnešek všechno. Já vám děkuji za poslech a těším se na vás zase zítra. Ahoj.